Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A opět tady máme Murder Mystery a jsem innocent. Mám pouhé 4%. Já taky. Seš innocent nebo máš jenom 4%? Oboje. Jo, jenom. Musím se ujistit, že chápete to. Já tady budu hezky sbírat své koníčky, protože snažím se furt šetřit, ale to šetření mi fakt moc nejde. Jakože fakt moc vůbec. Jakože fakt ne. Jako fakt ne. Ježiš, Maria. Čau, Mendo. Dobrý den. Ty, já už jsem myslela, že jsi mě ani chtěl fiknout. Teď mám ten nožík za tebou, bum. No, já bych se upřímně nedivila. Ale... Všiml jsi, že vůbec ty coiny se jako nespawnujou? Já taky nevidím skoro žádný, ale teďko jsem tady třeba... Jo, venku je někdo s nožem, je to mimozemšťan. Taková zelená holka, úplně celá zelená. Ok, takový brčal. Jo, prostě hledej zelenou. Dobře, hledám je venku přímo, zelenou. Jo? Asi má ninču typu, protože neslyším zvuky. Jo, má a hlavně oni běhají venku, takže... Jo, jasný. Jinak lidi, to mě teďka... Dobrý, vyhráli jsme. Teďka mě někdy jsem točila, myslím, že zrovna být ten simulátor, ten novej. A myslím, že někdo mi napsal do... nebo do mólu teďka, nevím, prostě do nějaký hry. Tak mi myslím, že nějaká holčina napsala, že už si mysleli, že jsem jak já. Že neslyší nic, ale měla jenom stlumený sluchátka, tak to bylo krása. Výjimečně stlumený sluchátka nemám, proto jsem se ptala, jestli náhodou nemá ninju. Tak to, abych se ujistila, jestli fakt ty sluchátka nemám, že ho slumený. Ne, nemám, takže dobrý. Chápu. Jak očividné, já teda běžím rychle na nějakou mapu, samozřejmě nevím, jestli to stihnu. Máme teda Office 3, okej, tahle ta holka má celkem zajímavý... Co? Ty vlasy s těma křídlama vypadají fakt dobře, ten obličej už byl horší, ale vypadalo to celkem dobře. Jo, to už asi vím, koho si chtěl za toho mimozemštěna, byla to Nelinka tady? Nevidím. Ta byla celá v zeleném. No tak asi jo. A taková ta divná hlava hubená. Jo. Jo. To je ono. Mám 6%. Taky. Sakra. Vždycky proč chci jít do těch dveří, sakra. Proč jsme na tom takhle stejně? Protože jsme se napojili stejně. Naprd. Řekla bych, že to asi bude tímhletím způsobem. Dám si asi víc Nevím, přijde mi, že fakt jako... Dobrý, už slyším kojníky, měla jsem to trošku více slumené, než jsem asi chtěla. Tak jo, měla jsem to víc slumené. A mám 16 kojinů. Tak kde jsi to sebrala? Nevím, a jsem na záchodě. Už zase? To je důležitá informace. No právě. O, tady je hodně kojníků. Vím je. Ne, mám je já. A, tady někdo. A, opět je to zelená dívka. Jako vážně. Zelený mimozemšťan opět. Tak to je pěkně trapný teda jako. Viděla jsem jí, jak měla nůž v ruce. To je dost divný teda jako no. A hledám tady jako, jsem tam hledám nějakou zbraň, samozřejmě jsem ještě, sakra, už mám back full. Samozřejmě, ty vogo, tak teďka jsem se lekla. Samozřejmě na to nemám moc štěstí a řekla bych, sem se nikam nedostanu. Já jsem napsal, že to je zelená. No, ona už jde ke mně. Už jde k tobě? Já mám zbraň. O, tak super. Kde je? Nevím. Někde bude. Do výtahu nemůžeš, takže někde bude. Řekla bych, že možná v šachtě byla. Nebo do šachty utekla. Na to kašli. Jdem na druhou stranu. Ne, vždyť je tady! Kde? Vždyť je zpátky v té místnosti, sakra, kde se tam... Nechápu. Duch normálně, jako všimli jste si, předtím tam nebyla a najednou tam z ničeho nic stála uprostřed? Prostě, what? Divný. Jo, to bylo děsivý, na tu její postavu, to bylo fakt děsivý. Okej, jdeme opět hlasovat o mapu. Škoda, že sem nepřidali něco novýho, mohlo by být něco novýho na Velikonoce, to by bylo fakt super, abych řekla. Super. Super, by to bylo, jinak teďka si říkám, že si asi po tomhle videjku dojdu pro pití. Takže lidi, kdo nemá pití, běžte si rychle pro pití. Přesně tak. Už mi celkem jako vysychá v krku z toho mluvení. Až tak. Umyvadlo? Ok, někdo napsal umyvadlo. No to je taková ta lokace, kde asi teda jako... Jo, kam se schováš do umyvadla, chápu. Mám. Boky zývá. Já Maki už by spinkala zas. Ne, všichni teďka zdívali se mnou, stopro. Já ne. Ty mě nezajímáš, ty na mě nekoukáš.
Cože? Já jsem vylezla krbem. Ok, tady se někdo schovává do skříně, samozřejmě sbírám coiny. Jinak, teďka nevím, kolik jsem měla procent, upřímně, protože si to nepamatuju. Já taky nevím, já jsem se taky nekoukal. Já jsem se právě taky nekoukala, ale nic z uvedených zbraní nemám. A, někdo zabijí. A, někdo krása. Někoho, chápeme se, zabil a vyhráli jsme. A já byl zrovna v umyvadlu. Ty jsi byl zrovna v umyvadlu, okolo jsem teda nešla, sorry. Jsem se tam prostě náročně schoval a ono už jako a bylo konec. Ti to úplně k prdu. Jo, já chtěl tam být díl. Chtěl jsi tam být díl? Hele, klidně ti nepustím umyvadlo ne. Tady v kuchyni, ale myslím si, že se ti tam bude vejít maximálně noha. Ne. To ne. Po případě hlava. Takže tak, co zvolíš? Dal jsem Factory. Factory, ok. To už jsme měli, ne? Podle mě ne. Já jsem ne, neměli, ne. To byla military base, podle mě. Ok, tak to bylo příště, budou. Maky, nezývat zase. Stává se. Dobře, takže... Mám 9%. Taky. A seš murde, předpokládám. Proč? Vidíte to? Maky neřekla, že ne. A proč si to myslíš? Nevím, prostě jsem si to jako řekl, že jsi asi murder a ty si neřekla, že ne. Jsi podsas. Takže jsi murder, jo? Nejsem murder. Sáska. Pokud neuslyším zabíjení, tak je to Maky. Pokud... OK. Ten někdo opět má puštěný rádio. A to ono. Sbírám coiny, nek mám už 7 coinů. Maky, zabij už někoho. Ale já nikoho zabíjet nebudu. Zabij ho. Nechci. Proč ne? Protože nechci. To je divný. Proč je to? Že jako nikdo neumírá? Hele, tady je mrtvola. Nikdo neumírá. Tady je mrtvola zelená. Protože to zabila určitě. Nezabila. Jo. Já teďko slyšel. Ne, neslyšel. Takže teď to krásně přiznala, no jo. Prostě jo. Nejhorší, Maky, ty jsi už jako hned na začátku přiznala prostě jo, tím, že jsi já prostě to řekla, vím. Že proč? Já to, protože takový to, mám blbých 9% a najednou jsem murdr a ty ne, seš murdr. To prostě si klepeš jako na mák, jakože, co? Na mák? Jak na si maják. Chceš klepat na mák? Házej. Házej. Házej, Maky. Ne, pacem! Maky, no! Ha! Zbít tě? Ne, tady si svojí zbraň si tady hlídám, takže hlídej mi záda, jo, prosím. Ne. Jo, mohl bys. Co za to? Pohlídáš mi záda, pomůžeš Mordrovi, to není dobrý. Ne. Pacem, holka, seš mrtvá. Vidíš... Jsem teďka takový ten kemper, co kempí jako u zbraně, jo, chápeme se. Ty to zvládáš i bez země. Uhu. Ne, holka, ne, tvoje zbraně bude. Ještě tamhle toho kluka musím zabít. To zvládneš, já ti věřím. On ten kluk je špatný. Ty bogoj, vážně musel vyskočit, zrovna to byla tak dobrá trefa. Ach, bože můj. Vážně vyskočil tak vysoko? Asi jo. To je takový to přestřelka. Jo! Pardon, ale fakt to byl dobrý kill. Teďka si budu sbírat svý coiny. A kdo mi ještě chybí? Nebo Vendo, mohl bys mi říct, kde jsou? Mám? Já nevím. To je neser mě, řekni venku. Mi to. Tak jdu ven. Takový to mohl bys být aspoň k něčemu dobrý, že jo? Venku a pak v jednom, jo, a pak v tom autě, co byl vevnitř. Jo, já to jsem si původně myslela, no. Tady v tomhle tom je vevnitř, jo. Ne, on mi vypršel čas, ale zvládla bych to. Ale, prostě třeba příště, že jo? Dum. Ano, přesně tak. Dlouho si váhala, nic si nevyhrála. Ano, ale prostě ty jsi mi vůbec neradil, že jo? To je ten prostě ten problém a navíc jsem dlouho tam strávila nad tím házením nože po vás. Jo. Takže prostě smůla. Kam jdem?
Já nevím, je mi to asi jedno. Jak je to jedno? Nevím, je mi to jedno. Workplace, dobře. Je mi to jedno, já si tady dělám fotky. Co? Tady s nějakým pejskem na ty. Pejskem? No fakt, pejsek na ty. Zajímavý. A má hezký obličej. Ok, takový, máme tady teda další mapu. Takový ospalej jak ty, viď? Jo. O, tak ta holka má dobrý skin. Pyžamo s Kitty a takový ospalej obličej. Cookie je imposter? Jak to víš? Napsal, že I'm impostor. To je trošku divný, ne? Já nevím. A nějaká včera hned po mně střílela, což se mi nelíbilo. Chtěla tě prostě což zabít. Což bylo jako dost nepraktické, že jo, když jsem už teďka jako murder byla. Nevadí, no. Takže seš murder znova. Nejsem, už jsi slyšel seknutí, ne? Teďka. Tak třeba jsi to vypla. No, víš, že to nejde vypnout. Ne, když si koupíš něco jiného. No jasný, ale na to já nemám peníze. No jedna by. Třeba jsi slušná šnitka. Ah! Byla to zelená holka s oranžovýma vlasama. Cože, zase nějaká zelená? Kalhoty má zelený a má na tom Tyrannosaura Rexa. Bože. A začínáme být obrovský vetr. Už zase? Jo. Čekáme teda na mapu, kterou si dáme. Co tam je? Nic. Jak nic? Až teďka, třeba, nevím. Budeme modrý. Tohle. Budeme modrý. Dáme si modrou mapu. Huf, je mi vedro. Měli bychom si otevřít okno. Počkáme si prostě chvíli. Tak jdeme na to. Mám pouhé 3%. Já 11, stále furt nic. Stále furt nic. Jo. Ok. Chci se aspoň portnout někam. Jo. Já bych se taky někam, nebo ne, nechci se nikam portnout, nechci. Ha, slyšela jsem koníčky. Teď se vlastně můžu hezky schovat. Schovat? Proč teďka si mačkal až moc tlačítek? Možná jsem se schovával. Ne, nelži. Díka, musím taky začít poslouchat ty Vendovou klávesnici, protože on má, že jo, taky ninju, takže to není jakoby slyšet. Takže, Vendo, dělal jsi tam moc pohybů. Dobře, tak asi jsi schovaný. Ne, ano, my jsme tady schovaný se 4 lidma. Momentálně zvedlo totiž ruce na hlavu, tak mu budu věřit. Podělaný rádio zase. Jo. Dobrý, už ho nemám. Tady jste. Ahoj, Vendo. Tak já si vypni zvuky. No, asi budu muset, no. Ne, dobrý, už to vypnul. Jsem tady, ta. A teď, kill. Já bych se nedivila. Takže máš ho nebo ne? Ho? Ho mám. No to je nůž. Ale nůž ne. No tak to je pěkně trapný. Ty seš blbá. Já si zatím tady asi vezmu nějaký coiny, protože, že jo, znáte mě, chci prostě coiny. Jinak očividně někde někdo zabíjel předtím, ale teďka už nikdo dlouho nezabíjel, což je jako škoda. Já se tady možná schovám do tady do týhletý místnosti. Mm-hmm. A schovám se a budu tady schovaná. Dobře. Na co se budu namáhat a chodit někde prostě úplně všude, abych si sbírala coiny, když si můžu hezky jakoby stoupnout a můžu čekat. Protože imposter zase kurňa. Murder, čtu tady, že v Kuky napsal imposter, že jo? Tak, no tak murder prostě asi očividně nezabíjí, nebo zabíjí jenom trochu. Tak to prostě nemá cenu. Vidím to asi takhle. Momentálně si se mnou tady zavřela jedna dívka a slyšela jsem hodně v pozadí, že někdo umřel. A je. Proč se dej to dolů? Pa. Tady nikdo prostě nebude, mám tady svoji kopku, svůj pokojček, někdo už střílí. Takže očividně tam je nějaká bitka a čekám, kdy bude taky to seknutí toho nože, že prostě to ten šerif nezvládnul. Dobrý, vyhráli jsme. Vyhráli jsme, tak to je dobrý. Nějaký měl tady efekt takový to zelený, hnusný, okej. Okay. Já si myslím, že tady bych to mohla hezky ukončit. A asi jsme vyhráli na čas tím pádem. Nevadí, my se uvidíme u dalšího videa, doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a čus. Čus.